Have you lost where you're going? Hey, my dear friend. Tak dobré odpoledne a vítejte u dalšího videa. Můj 209. vlog. A tentokrát jsme v Kenmore a jdeme se podívat na Grotto Canyon, což je údajně nejkrásnější kanion v Kenmore regionu. A máme ho tady 10 minut od našeho domu, tak jdeme využít tady tu malou procházku, která má nějaký 4 km tam a zpátky, a uvidíme, jaký to bude. Jelikož v tom kanionu bychom měli jít po zmrzlý řece. Jsme totiž dneska v práci skončili o hodinu dřív, jelikož jsme neměli vůbec žádný lidi, tak jsme se rozhodli, že ten půl den musíme nějak využít. Dobré odpoledne. Tak zase nový místo k prozkoumání. Konečně, ty máme to tak blízko u baráku, tak se tam podívat. Doufám, že to nebude rozmrzlý, jelikož je pak obleva. A jak můžete vidět, tak začátek cesty je teda pěkně hnusný, protože tamhle takhle jedna fabrika a pak tamhle takhle tamhle tím směrem za těma stromama hnedka. Tam je ohromný důl a já nevím, jestli to na té kameře je úplně vidět, ale takhle tady za mnou jsou normálně ohromné hory, ale oni jsou docela zakouřený vlastně tím smogem a tím, jak tady projíždějí kamiony neustále. Takže je to tady prostě takový špinavý, ale údajně tady ten začátek toho trailu, takhle mezi těma dvouma fabrikama, mezi tím dolem a tou fabrikou, tak je prej nejvošklivější, ale jakmile se odbočí do toho kanionu, tak by to prej mělo stát za to. A dokonce by na konci toho trailu možná měly být zmrzlý vodopády a zároveň i indiánský malby na zdi. A podívejte, tady je takhle jakoby ukazatel na ten trail, kam my právě míříme. A ten paradox je to, že tady je takováhle hnusná fabrika. Víš, že neřekl, že tady je takhle trail do nějakého hezkého kanionu v Kenmore. Tohle je mimochodem ta nejvíc průmyslová zóna v celém Kenmore. Je to vlastně na té západní straně Kenmore, kdy se z města vyjíždí směrem do Calgary. A je to vlastně po té zadní cestě podél dálnice, ale zbytek Kenmore, jak samozřejmě víte, tak je úplně nádherný město s nádhernýma horama. A za chvíli si myslím, že se nám ta příroda pořádně ukáže a trochu se nám ten výhled už změní. A ještě jen tak pro zajímavost, po hodně, hodně dlouhý době máme konečně nad nulou. Dneska máme asi 6 nebo 7 stupňů nad nulou a je to fakt znát, protože my, jak jsme tady měli furt minus 30, minus 20, tak jaro už je cítit ve vzduchu, je to super. Tak jste přijeli do Kanady za přírodou, ne? Jak na dlaní. A ten randál, jaký to tady dělá, tyjo. Vyšli jsme v kanionu. A jinak pro zajímavost, tady ta část je vlastně v Kananaskis, takže pokud sem pojedete a jste rezidenti Kenmore nebo Banffu nebo prostě Calgary a okolí, tak musíte mít zaplacený Kananaskis pas, abyste tady mohli parkovat. My jsme právě dorazili na začátek kanionu, který je tady takhle za Verčou. Vlastně tady tím korytem takhle přímo přede mnou půjdeme. Ale podívejte se, jak tady je vyschlý koryto řeky. Tyjo, tady musí týct takový vody někdy, to musí vejít něco. Podívejte. A koukněte, jak je úplně dneska pod mrakem. Jak je úplně zakouřeno, tyjo. A tamhle je takhle Gap Lake, což je jediný jezero, kde jsme kdy viděli zmrzlý bubliny na jezeru. A takhle nějak vypadá naše cesta kanionem. Takhle po ledu a po kamenech další kilometr a půl. Místama tady je docela rozbřenčený takový už. Už to není tak ledovatý, ale jinak právě jdeme celou cestu po takovýhle zmrzlý řece. Tyjo, to je ty barvy ještě, jak to je furt tyrkysově modrý. A čet jsem, že tohle je jeden z nejpopulárnějších trailů právě tady ve městě. A vůbec se tomu nedivím, protože nám se tady zatím hodně, hodně líbí. A to jsme teprve na začátku kanionu.
smekal, jinovář nesmekal. A my stoupáme pořád výš a výš po řece. My už jsme si tady v Kanadě za tu dobu, co jsme tady. Mimochodem, mimochodem, jsme tady pár dní zpátky byli přes půl roku a už jsme se tady toho odškrtli tolik, co jsme chtěli tady zažít. A vlastně všechno jsme zažili jenom tady v okolí Kenmore a vlastně v okolí toho našeho bydlení. Tady jsem zvědavý, až pak v červenci začneme cestovat po celý Kanadě, k čemu všemu se ještě namaneme. Skutečný, tohle jsme ještě nezažili nikdy, viď, takhle. Já to musím fotit. Verča je úplně nadšená tady. Tyjo, podívejte. A vlastně tady tady takhle jsme přišli. To je neskutečný. Ty bláho. A jako nemám ani strach, že bychom se měli někde propadnout, protože ta tlouška toho ledu i teď, přestože je takový teplo, tak je pořád úplně neskutečně silná. No a Grotto Canyon se nám právě zvětšil. Podívejte se, jak je najednou gigantický. Tyjo. Tady všude lezou, tyjo. Všude zaháknutý háky, no. Přišli jsme k takovýhle zmrzlým už teďka vodopádům, ale to možná nejsou vodopády, to je prostě jenom jak tekla voda ze skaly. Ale pak tamhle takhle ještě vzadu za rohem je jeden a ten je ohromnej teda. Tyjo. A pak stezka ještě pokračuje další 3,5 km tudy, ale už není upravovaná, nebo už se o to jakoby nikdo nestará, někdo to nehlídá a vede vlastně nahoru, tady na tu skálu. Podívejte, už sice trošku takovej, se dá i urvat. Není tak pevný, jak ten minule, co jsme byli posledně, ale i tak je pořád nádherný. Ale dneska se mi daleko víc než ty vodopády líbí ta zmrzlá řeka. To je zážitek úplně neskutečný. Já si připadám, že tady to je úplně, jak za rohem, to je úplně zlatovláska. A prostě jak ty vlasy má nekonečný. Až úplně prostě dolů, jak jsme šli po té řece, to je úplně neskutečný tam za rohem. Fakt super úplně. Nejhezčí je stejně ta řeka, ale pro mě. Nevím, jestli úplně vylezem. Počkej. My se momentálně snažíme dostat tamhle nahoru. Akorát nevím jak, protože v našich malých nesmekách to úplně není ono. No, máme... Ty úplně naprd. Já chci ty vodáky, ty chlapi, co tam lezou teď na ten vodopad. Ty, víš jak šli? Oni šli jenom takhle. Takhle, špička, špička. A ukaž jak jdeš ty. Udělej dva schody. Dva schody aspoň udělej. Asi tak. Chceme se jí podívat na ten zmrzlý vodopád, který je tady takhle nahoře za mnou. A já se tady radši chytnu, protože se bojím, že bych chtěl až tamhle dolů. Krása, to by byl dobrý pojezd. Ty, to by jsme se dobře smekli. To je boží. Tohle je jako paráda. Tohle je asi nejvýš, kam dokážeme vylíst. To věřím, tomu, že lezou ještě vejš lidi. Chceš to zkusit? Asi radši ne, ne? Asi ne, tady už. Tady je docela prudká skála nahoru, pod náma ledová řeka. Si tady odložím. To je zase tak... místo.
Momentálně pokračujeme stezkou ještě o kousek dál, jdeme se podívat tady kaňonem ještě kousek nahoru, ale myslím si, že žádný zmrzlý vodopády tady na té cestě už jakoby neuvidíme, že už prostě se jde jenom takovým korytem řeky, vymletým mezi kamenama. Podívejte, pod jakýma skalama tady chodíme. Ty, to je gigantický úplně. Na tom foťáku to ani tak nevynikne. Au. Ty jo. Pomalu opouštíme Grotto Canyon, jdeme tady vlastně zpátky k těm dvou vodopádům a jdeme se podívat na starodávný indiánský malby. A já vám o nich řeknu trochu víc, až k ním dojdem. A dala se do nás docela zima, tak jsme museli nandat kukly. Tady je zmrzlá prostě půlka lesa takhle. Ty, to je něco. No a tohle jsou malby, které tady jsou už od 8. století, alespoň se to tak předpokládá. A jsou to malby indiánského kmenu Hopi, který vlastně když cestoval a vlastně poznával okolí, a vlastně prozkoumával krajinu, tak nechával tady ty malby všude takhle různě po horách, aby věděli další kmeny, který chtěli jít za nima, aby věděli, že to místo je dobrý k žití. Bohužel tady to je jediná, která se zachovala tak dneška asi nejlíp, protože když se takhle oddálím, tak tady je takhle jedna, ta už je taková ohmataná a tady dole mi to připomíná buď bejka nebo bizona. Nevím, no, posuďte sami. Takže trocha indiánský historie. Tady uprostřed hor. No a nás teď už jenom pouze čeká cesta tady tudy zpátky dolů k našemu autu. Rovna jsme s Verčou říkali, že jsme nic takovýhleho nikdy ještě neviděli a nezažili. Tohle je pro nás fakt jako úplně poprvé. Víš, Veru? Zmrzlej kaňon. Zmrzlá vlastně řeka. Zmrzlá řeka v kaňonu. To v létě já nevím, jak bychom se sem dostali. Ale jestli to tady jako pole v létě třeba to už neteče tolik. Že možná, že po zimě, no. Já nevím, no jestli to je jako řeka, nebo nevím. Netuším. To je stezka. Já jenom doufám, že se nepropadnu. Jako ochladilo se, jak zapadlo slunce za ty hory na druhou stranu, tak se ochladilo úplně neuvěřitelně, tyjo. To je fakt je to znát. Sice je dneska 1. března, což už měl by být začátek jara, což je jako fajn, že máme nad nulou, ale takhle pak už odpoledne, to pozdní odpoledne kolem 5, tak je zima jak blázen pořád. Jsme živí a zdraví, se vylezli z kaňonu, teď už jsou trochu vidět hory, předtím to vůbec vidět nebylo. A Veru, Grotto Canyon asi můžem silně doporučit, viď? Je, to je zážitek jako, doporučujem určitě. Je to místo, o kterém si myslím, že ví spousta lidí, spousta z vás možná ho bude i znát, zejména vy, co bydlíte nebo jste někdy byli v Kenmore. A tohle bylo naše takový kratší další video, tady z Kenmore, z Grotto Canyonu a do příštího videa, zatím čau. Thank you.